jeden z hlavních francouzských odbojářů druhé světové války? Jean Moulin měl spoustu významných rolí. Byl prefektem republiky, hrdinou odboje. A jeho kat nechvalně známý šéf gestapa. Byl to brutální muž. Barbie měl raději, když mohl výslechy dělat sám. Jejich osudy se v historii podivně prolínaly. Od okamžiku, kdy byl Jean Moulin uveden do Panteonu, jméno Klause Barbieho se přirozeně opět vrátilo. Beate Klarsfeldová objevila Barbieho v Bolívii. Barbie byl poslán zpátky do Lyonu. Spravedlnost dějin. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.